Čekání Už čekám. Musím počkat. Ale zase čekáme. Já počkám. Pohledněme na to jinak. Čekání nemusí být vždy potíž nebo problém. Často nejsme zrovna načení. Čekání nám ovšem poskytuje výborný čas, třeba pro trénink. Chvíli, jen pro sebe sama převážná většina lidí to považuje za ztrátu času ovšem počkat si opřeme se o zem srovnáme a povolíme si páteř uvolníme hrudník povolíme ruce vnímáme celé těla jak se opírá o zem balancujeme rozdělujeme váhu povolujeme bloky a upravujeme postavení kloubů rovnáme se. Sklidníme dech a nahlížíme do svého těla. Myšlenky času ponenáhlu mizí a my získáváme pocit pohody a klidu. Nestrácejme čas čekáním. Věnujme tento čas sami sobě. Nebojte se. Dočkáte se.